děsivá válečná zbraň byly navržené tak, aby lidský život vyhlazovaly v širokém měřítku, kterou zakazovaly mezinárodní dohody. Plyn se stal zbraní natolik nechutné nelidskosti, že Adolf Hitler zakázal jeho použití za druhé světové války. I přesto ji znepřátelené mocnosti neváhali použít. Všichni se této smrti báli, protože byla často velmi pomalá. Plyn ve středu ve 20 hodin na CS History.